Karolína jistá, že to trefila dobře, ale uf, tedy. To byl out. No teď tedy, co s tímhle rozhodčí udělá? Volá si Čárovou. No tak tohle byla tedy sporná situace v každém případě, ale je naprosto... Čárová údajně hlásila out. Tak teď se podívejme ještě jednou my. Jasně, dobrý míč. To se nedá nic dělat, chyba rozhodčího, musíš hrát dál. Ne, tady je stav, kde jde doslova o každý 15. Se supervisorem, madam je tam naprosto zbytečná. Přišla uklidnit situaci, což se jí tedy rozhodně nepovedlo. Je to hotovo. Maria Sakkari vyhrává ten třetí set 7-5 a za 2 hodiny a 21 minut vyřazuje světovou pětku Karolínu Plíškovou, která ale naprosto právem. A teď se nelze až moc divit těm negativním emocím, které neprojevuje tahle hráčka. Nervy v trapu a proměněný break a takhle to dopadlo. Možná, že Karolína ještě dostane nějakou pokutu.